co ti vyšla, takže do třetí to všechno dobré. Jo, samozřejmě já jsem rád, že jsem odčenil ty první dvě neproměněné. Samozřejmě si teďka to trošku vyčítám, protože si myslím, že kdybych jednu z těch šancí první poločas za stavu 0-0 proměnil, tak ten zápas se může odvíjet daleko jinak a určitě by oni znervozněli a otáčet výsledek pro ně by bylo daleko těžší. Tak jsme to museli dotahovat my, já jsem rád aspoň za ten bod, že kluci dneska na tom hřišti malem padli. My jsme trošku štěstí v závěru, že oni neproměnili penaltu a já si myslím, že dneska remíze zasloužena. Lídali si vás hodně třeba z začátku do 14. minuty jsem napočítal 4 fauly na vás. A já jsem nepociťoval nějaké, že by si mě hlídali víc a prostě tohle je fotbal, k tomu ty fauly patří a já hraju prostě agresivně vpředu, snažím se chodit do těla a někdy fauluju já, někdy fauluju oni. Nevnímal jsem to nějak takhle. Jaká byla atmosféra? Tak diváci byli fantastiční, dneska patří jim obrovské dík. No jak ty šanci první velké, co tě ještě chytil? Byl jsem stará chyba, chytil jsi to jinam nebo viděl jsi tam díru? Ne, já jsem byl docela jakoby blízko jeho, že on zmenšil úvel, já jsem si to počkal, až ten balon mi půjde na levou a tačil jsem to jakoby pod něho mezi nohy a bohužel jsem mu trefil nohu. Dlouho se držíš za hlavu, ještě se hrál dál a pořád? Tak ono to mrzí, já jsem říkal, ten zápas by se odvíjel asi jinak. Já jsem šťastný za to, že nakonec jsem to aspoň trošku odčinil a ten byl jsem. Někomu si běžel? Já jsem měl rodinu nahoře, takže za rodinou. Bylo vidět dneska, že už jste dostával víc balonů třeba tam vpředu, že ta útočná hra se opravdu lepší baní. Já si myslím, že oproti Teplicím dneska tady jsme odehráli výborný zápas, dostávali jsme se do šance, dostávali jsme se do zakončení. Trošku ještě musíme být zkušenější, těch posledních 10-15 minut jsme zbytečně zalezli hrát aktivněji a zkusit se ten zápas zlomit a převážet na naši stranu, nejenom bránit výsledek 1-1, ale samozřejmě, co si budeme povídat, remíza ze Spartou doma je si myslím pro nás dobrá, pro nám to sebevědomí do dalších zápasů. Nebylo to tím, že jste zalezli už i síly ubývali, protože jste hráli opravdu na dorazu? Samozřejmě je to i tím, ale přišli tam noví hráči a myslím, že v kondici to nebude. Sparta taky šlapala, my jsme toho taky měli plné kecky, oni taky. A říkám, je to spíš v tom, že si musíme víc věřit, být vyzrálejší a snažit se ten zápas rozhodnout i na naše straně. Jste si přál ještě jednou zažít zaplněné bazely, ale jak jste střídal, tak tribuny stály a tleskali vám bez toho. Všiml jste si to? Jo, všiml. Říkám, fanouškům patří obrovské dík a já jsem hrdý, že můžu, že pocházím odsaď z Baníku, že mě vychovala a říkám, je to pro mě, i když nejsou ty bazaly plné, tak ta atmosféra, ti lidi jsou tady fantastiční. Ten výkon vzhledem k jaru, naplň tě optimismem, protože se možná se nečekal, že budete až tak čelit Spartě, možná i chvílemi, ty šance mít víc a větší. Překvapilo tě to, nebo vzhledem k jaru tady? Já si myslím, že i v tréninku vidím ty kluky, že tu kvalitu mají, že si myslím, že ten tým nemáme špatný. Samozřejmě je otázka času, nebo je otázka, jak dlouho to bude trvat, než si na se úplně zvykneme, než jak budeme sehraní. Samozřejmě jsem přijde Sparta, každý se věcuje, tak bude o tom se takhle namotivovat a podat takový výkon příští týden v Brně, to nevypadá jak v Teplici. Ono je jednoduché se namotivovat proti Spartě, ale my musíme být tak psychicky odolní a tak vyspělí psychicky, že si musíme namotivovat i třeba příští týden v Brně úplně stejně, jak byli namotivováni na svět. Můj výkon vždycky hodně závisí na tom, kdy dostaneš míčů. Dneska si dostal hodně. Je to něco, co třeba fituješ jako s ukvapením. Takováhle zásoba zadu. Jo, tak kluci ví, že si o mě můžou pomoct, že já se jim snažím ten balon podržet, vrátit, jít do standardky, udělat nějaký faul, takže já si myslím, že i v tréninku to zkoušíme, nacvičujeme, hrajeme víc dopředu, snažíme se ty balony udržet a myslím si, že ten rozdíl oproti Teplicím byl markantní.